Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. Ano. Možná se začíná na nás opět usmívat rohatá krysa, i když je možná tak jedním očkem, ani ne, protože Quedgar tady útočí na Juatek. Trošku jsme ho pocuchali, dali jsme mu co proto, jen co je pravda. Ale myslím si, že to nebude stačit ani zdaleka. Garerovi řady prořídly. Bude muset spojit asi tady tenhle regiment, to bude ideální. A on může v podstatě zautočit hned, protože naše armáda je velice pocuchaná. Já doufám teda, že teďka v tomhle kole nezautočí, ale to je opravdu... To je opravdu, si myslím, mizivá šance. Bohužel Kvík potřebuje ještě tak aspoň, no, chci říct jedno kolo, ale to bude tak dvě kola, než tam dorazí. Mezitím Thrin se vrací zpět na naše území a byl doplnil krysy, doplnil havěť a vrátil se dát krysákům co proto, teda elfákům, naštěstí jedno sídlo jim byl schopen zničit. A tak odvrátil naprostou katastrofu, kterou tato výprava byla. My odklikneme kolo, protože nic jiného nám nezbývá. A budeme doufat, že to pro nás dopadne docela dobře. Ale obávám se, proč mi to přesouvá zase tamhle. Ještě doufám, že tihle na mě nezautočí, ty mají dvě armády. Nebo armádu a půl. Ale poklad. To objedeme asi brzo. Šajt, zautočil na Thrina. Tohle je prostě nesmyslný. Tohle je prosím pěkně naprostá kravina, totální blbost. Proč jsou ty bitvy automatický? Já si myslím, že bychom byli schopni ho porazit. No. Jako máme... Kolik máme? 6. Jakých 7, to je 13. No. Máme dost regimentů na to. Šípomet, ten by nehrál roli. Šimihotaví běžci by se o něj v mžíku postarali. Tenhle regiment by se rozpadl pod vlnou válečné havěti. Hrdinové, absolutně bezvýznamní. Nějací orlové a fénixové. Ha! Se nemůžou měřit s našimi klanovými krysami. A přesto prohrajeme. Přesto prostě prohrajeme. Protože... Na papíře, tenhle blboun zabije 700 krys. Dává to smysl? Nedává. 99 jednotek elfích zabije 1300 krys. A nemám chuť bojovat ani tohle, jako. Opravdu ne, protože on je to prohraný. A tohle mi přijde, že to je daleko výrazně tady jeho prospěch, než tam to, co bylo. Tohle je prohraný, protože tyhle regimenty nemají šanci a... Ale to nebudu ani bojovat. No. Nazdar, protože tohle, to je dobrý, to je, člověk si chce užít chvilku jako hru hezkou po práci, že si zahraje a... Už mám chuť to nehrát zase. A ještě mi agent nějakej zranil asasina. Skvělý. To je prostě, jo. Ty vole. No, samozřejmě tam s ním nedojedu. Jo, protože prostě... A on příštím kole už tam bude mít obranu, že jo? Tam bude mít plnou armádu. Prostě ty... Tak, zajď tam. Budeme muset počkat asi na Kvíka, než... Teda na toho, na Thrina, než se zase...
Než se zase vyhrabe. Jdem tady něco stavět, tady nic nebudu stavět, já potřebuji armádu. A potřebuji prostě vybudovat novou armádu zase. Nevím, jsme v pochodovém, tady nemůžu, tady jsme taky v pochodovém. Dobrý, jo, tak jediný co můžu je si tady počkat s tímhle agentem, doufat, že mi ho nezabije, způsobit zemětřesení tady a... Technologii? Ale to chci. Nechci nic stavět. Ještě jednou hrdinu tady máme. Engine Bolte, myslíš, že by si mohl... Jo, já nemůžu dělat ani prostě akce na tom, na moři. Ale automatický, jo, automatický bitvy tady jdou. Bomba. Bomba. Tak v tomhle, prosím pěkně, Warhammer 2 je absolutně stupidní. To nevím, kdo to vymyslel, pravděpodobně asi vydají DLC námořní bitvy, bude to stát 27 euro a vyřeší tenhle problém. Rage. A ještě tady chaos. Co tady chce chaos? Jo, oni dělají ten, oni dělají rituál, tak to jo. Nezájem, nezájem, mě to nezajímá tohle z toho. Že má obranu už. No jasně, ty vole. Už má obranu, prostě protože... Pomalej, jo. Přesto... Jo? Přesto, že máme takovouhle armádu, zkušenou armádu. On má neskušenou armádu polovičních regimentů. A tady pár tohle, tak je to vyrovnaný, jo. Já brzy ten stůl asi převrátím. Au. Bleskový úder, který umožní to, že zabrání posilám příchodu pro obě strany. To znamená, jakože ty armády, které budou tady přidružené, se nebudou účastnit ty bitvy. Tyhle, i s 8 hlubinýma zhoubama. Next time. Ne, tohle není... Tohle už není ani vtipný, ale jo? To je na tom to nejhorší, že to není ani vtipný. Z začátku to bylo takový jako... Člověk říkal, je to roztomilý, tak krysáci jasně potřebujou mít trošku jako... víc jednotek, že jo, to dává smysl, ale tohle, to je absurdní. Tak, co tady naverbujeme chudákovi, srikovi? Jaký klanový krysy ti dáme, chlape? Jo. Máš jenom dvou a nějaký noční běžce. Potřebuješ taky. Já jsem to mohl nechat, oni se doplnějí, to je jedno. Nepotřebuji spojovat víceméně, i když, no, potřebuju. Co tady máme? Nic, tady nemáme žádný noční běžce, jo, tak to budeme muset postavit takhle. A jo. Super, no. Super, super, super. On není ještě, jak dlouho to trvá, sakra, 5 kol, nebo? Nějakých 5 kol, si myslím, nebo něco takovýho. Jo, tebe nechci hejbat. Nechci nic stavět, budem budovat armády. Stejně, protože, teď na mě ještě zautočí, ale no, saďte se. Abychom dokonali hloupost Warhammeru 2, tak na mě zautočí. Ne? Že by? Ne? Nezautočí, jenom hrdinu. OK. A druhý hrdina. To už nenapsalo, co mi udělal. Mu se to nepovedlo. Dobrý. Jo. No nic. Abych utočil, ale... Já prostě potřebuju ty oblíhací věci, evidentně.
Víte co, my bychom mohli... A já ho chci použít ale na ten pitomej zlatlán. Co je lepší? Teďka to udělat. Když nemá... No. Když to uděláme teďka, co se stane? Rychle to zničíme. Budeme moci zautočit. O nějaký dvě kola dřív asi, protože jedno kolo, druhý kolo. A... Nebo v podstatě příští kolo budeme moci zautočit hnedka už. Což je o dvě kola dřív, protože za dvě kola se nám pak postaví ty oblíhací věci. A... Tím pádem o to dřív budeme moci zautočit na Zlatlan. Když si to necháme na Zlatlán, a tím bychom mu zablokovali, zablokovali možnost tvořit, proč mě to přesouvá sem, pro boha, tvořit nějakou další armádu. Zlatlán má pouze dvě sídla, což jedno je ten Zlatlán. Takže pak by měl jenom tohle sídla, nemohl by tam tvořit žádnou další armádu. Kdybychom to nechali, tohle, to inženýra zkázy pro Zlatlán, tak teď bude trvat, než se nám něco tady vytvoří. A ve Zlatlanu mezi tím může vybudovat nějakou další armádu. Což mě tak nějak jako říká, že bych teoreticky toho inženýra a bude zase horšího dobývat, protože on tam má zase nějakou obranu, tady má tyhle ty prísty skingský, vůbec nevím, co dělají. Takže víte co, my to uděláme jednoduše, my ho vezmeme hnedka, příští kolo tam zničíme hradby, poškodíme je, zautočíme okamžitě, doplníme co nejvíc jednotek a vyrazíme na Zlatlán. Mezitím tady šedý věštec. Šedý věštec? Šedý věštec ne. Sirik. Šedý věštec bude bránit. Tady. A dvě kola, jo. To je... Noční běžce. Oh. Tak. Muset... Já vyměním ty otroky, pak k tomu běžci. Dobrý. Co máme za ten, za rituál? Jídlo... fuck! Za 3000, no zase. Oprkínka se na to zapomněl úplně od minula, že mám tohle sto. No já budu verbovat docela hodně, tak ono se to asi vyplatí. A teďka navíc, když nám ubývá jídlo. Tyjo, ale zase 3000 je dost. Šup, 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 šup. Dělej, tak se označ. Ano, superior. Tak. Dobrý. Všechno. Pusťte mě na ně! Pusťte mě na ně! Co chceš? Vyhlásili mi válku. Zase vznešli nějaký teklis. Je úplně jedno, kdo by vyhlásil válku. Chci zabít ty ještěrky. Zase útočí na... Zase mi útočí těma agentama Parchant. Má dva, nebo kolik jich tam má, ale nic se neděje. Žádný zprávy tady nejsou. Rekrutýr, cože? Minus 5%, super, dostal trade. Je bomba. Přijde, že čím častěji, že tu věc ten člověk dělá, tím dostane trade. To znamená, tady mi utočili na koumáka, dostal minus 5% šance nepřátelského hrdiny na úspěch. Tady jsem vytrénoval pár jednotek, minus 5% cena těch jednotek. Jaký strašně jednoduchý se mi zdá. Jo. A já nemůžu... Já to nemůžu použít, protože ty hradby tam vlastně nejsou. Já to můžu použít jenom na kompletní hradby. What the fuck? Já srandu to. Dnešní díl zdá se mi lehce
zdá se mi lehce nepřející. Jdeš tam. Ty si vezmeš tyhle ty otroky a dáš mu určitě tohle a dáš mu noční běžce si nech, dáme mu ne, dáme mu ty zkušený regimenty. Tak. Dobře. Věď tam. Ty Rakatejta, jasně, chápu tě moc dobře, kámo. Aha. Já tady už nic moc verbovat nechci. Takže zajedeme semhle a budeme verbovat zase tady. Tady, protože mi ukradli to sídlo, tak samozřejmě nemůžu verbovat skoro nic, takže budeme muset verbovat zase klasický klanový krysy. Tak, a tohle už mě upřímně přestává bavit, to znamená, my zautočíme, ty vole, jedno kolo, vydržíme jedno kolo. Hlubinná hrozba z 8 se snížila na 6, to je bomba. A jedno kolo vydržíme. Je tady vidět, když tak poškození těch hradeb, protože mají 72. Není vidět na té mapě. 3 brány tady jsou, OK. Jdeme pokračovat jedno kolo. To mě trošku překvapilo, že nemůžu zautočit na ty hradby. Když jakoby je dobře ještě tak jako doničit, že jo, nebo... Já budu potřebovat víc... Já bych mohl zautočit, jasně, ale potřebuji víc vstupů, jaksi, víc pozic k útoku. Jo, nemůžu útočit z jednoho směru, to prostě za Skaveny takhle nefunguje. Skaveni potřebují útočit z více rozměrů najednou. Tak dělej. A... Jo, jestli tam je díra někde v hradbách, OK. Půjdu bránou, OK. A mám oblíjací věše. Chce mír, že jo? Typ si dělá zemní srandu. Si dělá ze mě srandu ta ještěrka jedna, sliská. Pojď sem ty. Napíchnu si ti na špejli, udělám si z tebe kebab. No to je dobrý, tak ten agent už je připravený a... Je připravený už... No není připravený. Sakra Thryne, kde seš? Potřebuju tě. A s těma nuzákama nic, útočíme rovnou, počkej, můžeme tam dorazit s tím. Pomoct, pomůžeme. Tak. Ne, on tam prostě není, proč tam není? Proč se jí součástí ty bitvy, teď nemám? Je daleko? Teď byl u toho hnedka. Já nechci dávat do tohohle, bude unavený, to je k ničemu pak. Vždyť je hnedka, vždyť tam ukazuje i ta šipka, ne? Ty vole. Tam ukazovala i ta šipka teďka. Neukazovala. A teď neukazuje, ale předtím ukazovala. Chcem. A teď neukazuje. A vždyť je přímo na hranici. Co to je dneska za... Já tady dneska budu asi něco. Přemýšlím, jestli zautočit bez něho nebo s ním, protože když bude unavený, tak je k ničemu. Zautočíme bez něho. Tak je stejně k ničemu. Dobrý. No, tak nic, jdeme na to. Tyhle ještěrky už mě dlouho štvaly. Zagamblujem si, snad to bude lepší. Ne, samozřejmě dneska proč by dneska něco mělo vyjít, že jo? Dneska je úplně... Dneska nám rohatá krysa nepřeje skutečně, hele, tak kde jsou ty hradby, jo, poškozený? Někde tady v rohu, s mým štěstí nejsou nikde. Poškozený. Jenom takhle, jakoby... Jenom takhle je to poškozený, jo. To je hezký. Tahle je nejpoškozenější. Ta nejdebilnější brána má největší poškození, no tak to byste z toho picnul, na to kašlu, útočíme přímo.
Můžeme se aspoň podívat, jak vypadá Juatek. Vypadá docela pěkně. Že bychom vzali noční běžce, aby udělali akci zde. Bych chtěl mihotavý běžce za ně. Máme beranidlo. Má se útočit na to? S beranidlem? Ne. Co kdybychom útočili spíš takhle jakoby? Plague Monks. Moroví mniši tady. Klanové krysy sem. Otočíme tady na tuhle část. Vy sem, míli do žrouti. Klanové krysy bez štítů. Naši noční běžci a tyhle si už musím vyměnit, proboha, ty mi tam blokujou místo v tom celým. Ach jo. Ty půjdeš s nima, ty to tam musíš vyřešit, kvíku. Vy, hoši, ty bláho, kam s váma? Sem dozadu bychom vás mohli poslat, co? Semhle. Jo, počkej, mám ještě tady krysy. Okej. A vy byste mohli spíš jít tady s nima a střílet, že na hradby evidentně taky můžete, tak to uděláme takhle. Možná to uděláme takhle, vyměníme ty se štítama za vás a vás dáme bez štítu sem. Ty nevím, ty tady budeš někde postávat a budeš tvářit, že něco děláš a vy zautočíte na tyhle hradby. Mihotaví běžci by byly teda úplně asi nejvíc nejlepší, protože by dokázali nepozorovaně tam zautočit. Jo, dobrý, pauza. Jdeme, útok. Ne, vy sem. Tak, dobře. To máme, tady ten parchan taky něco rozmístil, tak si to užij, protože my... Ty bláho, to je moc vysoký! Máme krátký žebříky, ach jo. Takže my půjdeme semhle, na tu věž šikovně nikoho neumístil, tak to mi vůbec teda upřímně nevadí. Já to přežiju nějak asi a můžeme zahájit zřejmě útok. Tak. Luku, počkáme s našimi jednotkami. Nemůžete moc rychleji. Můžete to tlačit rychlejc. Vy, lenošilíný. Vy to nikdo netlačí. Jo, ono to má chaotitovou špičku. Ty kráso, to je dobrý. Hezky. Hezky pěkně vy. Naši nejnadějnější bojovníci. Noční běžci. Útočí. Aha. Žebříky, vstyčte žebříky. Útok. A nejlepší na tom je, že my zaútočíme na Kroxigory tady. A zabereme ten... Zaútočte na ně. Jep, pánové, to jsme trošku zase zaspali. Tak, vyražte. Ne, blbci. Pitomá věž uhní. Tak. Tak. A vy ještě čekejte, to bude trvat než... Tak. Co tady se děje? Tady vy budete muset... vy možná nemůžete muset. Vy útočte normálně. Jele, budou muset jít na blízkost. Tak. Co dělají naši
naše hlubinná hrozba. My to můžeme tady sekat tu hlubinnou hrozbu jednu za druhou. Protože na hradby ji stejně dávat nemůžeme. Stávají těžce na budku. No už zdrhaj. A můžeme zkusit tam poslat druhou jednotku. On tam jde k Edgar, takže nám to asi bude k ničemu. Tady se děje to, že útočíme semhle. Zautočte semhle, semhle. Kde seš, koumáku? Výborně. A můžeš zautočit semhle, jasně, super. Běž rychle nahoru, rychle nahoru. To beranidlo je strašně pomalý vůči těm věžím. Mělo být rychlejší. Tak. Běžte sem. Běžte sem. Oni mi útočejí na ty moje. Tak. Vy zautočte na tohle sto. Jo. Dobře, dobře, dobře. Nemáme kvíka tady. Zautoč na ně, kvíku. Na parchanty, ty seš tady. Wow, ničej tu věž. Dobrý. Fakt. Jako fakt. Jo, za ty, jako dva regimenty a oni... No, tohle nevíde. Kvíku, zapě, všechny je zap. Útok, vpřed, kladový krysy. Dopředu. Tak, co ty naši? Ty dostávají těžce na budku, stáhněte se. Vy všichni nabí... Tady prostě jako... Hele, můžeme jim zdrhnout. Počkej, mi tohle taky můžeme zabrát. What the fuck? Nebo tady jsou jako tři? Dolů, vy jste tady úplně... Ne, jo, vy dolů, dobrý. Dolů. Hlubinná hrozba. Pal. No jasně, objeví se to tady, proč ne? Ach jo. Kvíku zapě, koumáku. Výborně, tak. Co je tohle z toho? Jo, jakože máme věž, aha, dobrý. Mě nezajímá, upřímně teda. Jo, tady prostě celý regiment padne, protože ještěrky jsou nesmrtelný. Palte na ně a držte si distanční režim. Já vás už nechci ovládat. Vy zautočte na ně. Můžete na někoho zautočit? Děkuju pěkně. To by bylo opravdu fajn, kdybyste útočili. Co to je tady zase za toho hrdinu? Boha jeho tohle. Dolů. Tady taky celý regiment padl, super, vy pryč, vy zničte tohodle, vy zapte tohodle, kde máme kvíka, kvíků, pojď, zap ho, zap toho šmejda jednoho. Pojďte dolů, zapte, koumáku. Zap toho posledního Kroxigora.
Výborně. Vše konec, ne? Sakra. Užijte si skinci hlubinou hrozbu. Tak. No, hurá, konečně. Nesmrtelný ještěrky. Těsné vítězství. Člověk útočí s plnou zkušenou armádou na nic v podstatě. A je to těsné vítězství, protože prostě ještěrky jsou nesmrtelný v téhle hře. No. Ztratili jsme třetinu armády, bomba. Ztratili jsme i koho? Snipři z Nory. Rest in peace, snipři z Nory. Tak. Ty vole. To zase bude zpátky. Ach jo. Takže všechny budovy jsou... A tohle je prosím pěkně něco pro mě. Ještě minus. To je prostě super a navíc je tady... Jo, dobré, minus 20, jo, dobré. Už jsem myslel, že tady zase hrozí spoura. Ty jsi ready to kill kill, ty nic nezabiješ, tyhle jsou... Tenhle možná parchant by byl na tvoje... Tohle bys mohl zabít třeba. Tak, ty nemůžeš dělat nic kromě těch hradeb, že jo. Dobře, to vydáme zkušenostní body, co ti dáme, Antin, Corruptive, dáme ti Corruptive, tak, máme něco na léčení? Třeba léčit. Máme něco na upkeep, to už jsme dali, enemy hero, ne, draft, zkušenosti, dobře, recruitment cost, tak, beru, dobře, musíme verbovat a naverbujeme, nemůžu nic verbovat v podstatě. Bouřnou havy za 4 kola, to jo, to se vyplatí. Má to aspoň zlatý? Jo, má to zlatý. Dobře, víte, co my uděláme asi? Já budu muset jednou udělat. Vykopat všechno tohle z toho a naházet tam všechny nový tyhle z ty, protože ty mají úroveň 8 a já bojuju s úrovní 4. Je to nesmysl? Takže jo. My to můžeme zatím asi pospojovat. Můžu to pospojovat? Nemůžu, protože to je úplně něco jiného. Tak. Nechce se mi čekat. Takže tak. A... Tyhle ty úplně někam vyřadíme. Ty dáme tomu, ty dáme Srikovi. Dobře. Mezitím ještě něco sakra potřebuji, můžu spojit, to je hrozný. Můžu s ním? Počkej, můžu s ním to? Můžu, dobře, super. Pa. Pa. Dostaneš tyhle ty. A... Ha. Noční běžce tady stejně rekrutovat ani nemůžu, takže dostaneš tohle. Co dostaneš ještě? Dostaneš tyhle, ty jsou úplně k ničemu. A dostaneš tyhle, ty třeba, tak. Dobrý. A my si vezmeme... Proč tady mám furt ty otroky, sakra? Asi mi zapomněl dát tomu. Dobře. Tak. Kvíku. Ty naverbuješ 4 regimenty. 4 regimenty klanových krys. Zkušených klanových krys. Dobře. Tak, to je všechno pro dnešek, protože to mám upřímně plné zuby. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry od Warhammer 2 za Show Let's Play za Skaveny. No a my se snad uvidíme zase někdy příště, protože tohle, jestli se bude opakovat, tak mě to přestává bavit. Tak, čau.